Máte srdce pomáhat? Pak vezměte rodinu, přátele či kolegy z práce a přijďte si na pražský vypích zaběhat, či se jen tak pobavit a tím podpořit dobrou věc. Běh pro kuře je velmi specifická akce. Je to charitativní akce, jejíž výtěžek putuje právě do projektu Pomozte dětem, do nadace rozvoje občanské společnosti. Začátek celé akce je naplánován na 16. hodinu. O hodinu později pak začíná dětský běh a ten hlavní večerní odstartuje v 21 hodin po setmění. Předcházet mu však bude v 8:30 ještě rozcvička. 4-kilometrový běh povede oborou Hvězda. Výběh je od hlavní vstupní brány. Probíhat se bude 4 speciálními zónami. Těšit se tak můžete na zónu hororovou, pěnovou, světelnou nebo barevnou. V loňském roce se díky běhu pro kuře vybralo 130 tisíc korun. Peníze se používají pro handicapované děti, pro vozíky, pro automobily, které vlastně zajišťují třeba transport dětí, jsou to dětské domovy, dětské hospice, takže na tyhle účely peníze putují. Například letos nadace rozděluje peníze do 50 projektů. Pomoci se tak dostane celkem více než 3 000 dětí. Na akci se můžete těšit na bohatý doprovodný program, jako jsou koncerty či akční vystoupení. Speciální host té akce je Miro Jaroš, je to především pro dětské účastníky a dětské návštěvníky velmi oblíbený zpěvák, takže myslím si, že dorazí spoustu dětí právě na tohoto zpěváka. Startovné běhu pro kuře se pohybuje od 400 do 800 korun. Kdo se hlavního večerního běhu nemůže nebo nechce zúčastnit, může jen přihlížet a fandit.